Takže, ahoj všichni, tady Monicely, vítám vás u dnešního videa. Jak jste si mohli všimnout, tak dneska si zahrajeme Squid Game a to i se speciálním hostem a to je moje ségra. Čau. Ahoj. Tak, jsi mě docela líbila teďka, no. Squid Game, tak to je asi teďka vlastně už nejsledovanější seriál na Netflixu vůbec. A já jsem si tuhle hru, tak jsem si vlastně vůbec nechtěla zahrát. Ale dneska mi moje ségra jakoby se zeptá, jestli by si, jsem si s ní to chtěla zahrát. Tak jsem si to zkusila a hrozně mě to bavilo. Tak mě napadlo, že bych o tom i natočila video. Takže asi můžeme začít. Já nevím, jestli to jako slyšíte dobře, jo, ale tady ta hudba, jak hraje, je hrozně dramatická, fakt. Tři, já dva, přes tu dramatickou jedna, hudbu vůbec nic neslyším. Oh, jo, teď nás to ten partner. Ty prosím, ani to není až zase tak, jakoby, ta hudba hlasitá, já fakt nevím vůbec. OK. Tato hra mi jako hrozně jde, jo, já doufám, že jako neumřu hnedka na začátku. Jinak to by asi nebylo úplně fajn. Když tak bychom museli hrát znova. Ale je zajímavý, že to tady píšou u mě česky, jo? Jako i taky. No, možná totiž oni to mají v každém jazyce. A u mě já mám v nastavení... Já nemám čo mluvit. Já mám v nastavení, že jsem Čech, že jo, no. To je hrozně pomalý. Já jsem úplně pozadu hrozně. Já taky. Ne. Hele jo, tahle hra, tak to je vlastně... Cukrkáva limonáda, jo? Čaj rum bum. Takže já... No. Tak jo, tak jdem ještě jednou. Nestřel to mě. To byl omyl. Počkej, tak jdeme do lovy. Pardon, to byl omyl, jo? Já jsem si tak trošku spletla jakoby zelenou s červenou, chápeme se. Takže jdeme zase poslouchat tuto velmi dramatickou hudbu. Ale je tady 23, takže jsme to docela dobře stihli. Počkej, tady třeba není nikdo, kdo má nějakou výhru. A jo? A můžeš vlastně, vyhrál si někdy, musel asi ne, viď, když tady máš nulu. Ne, ale jak vůbec zvyšuje ten hlas, ne, no teďka. Ty jo, to je hrozně jako, ty já jsem úplně pozadu, já jsem úplně poslední. Ne, tak ne úplně. Ty všimněte si, jak se hrozně, jakoby hrozně divně chodím, jo? Yes, já to dala. Kde jsi? Já už nice. Jsem tady a teďka jdeme pushovat. Push. Hej! Velkou proč jsem tak vepředu a proč jsi ty tak vepředu? Ups. Já mám, co máš? Já mám kolečko, já nechci kolečko. Ta hvězda byla lepší, tu jsem dostala poprvé. A vlastně toto je moje druhá hra jako druhá. Já mám trojuhelník. Wow, mám to, yes. A jdeme si vstupovat do cest těch, který to dělají. Hlavně doufám, že to vidí. Deštníčku. Prosím. Ne, to je deštníček. O, chudák měl deštníček. Tenhle taky. Pojď to dáš. Yes. jak omdlel. No dobře. Oh no. Jdeme zabíjet. Mír, že jo? Ne, ne. Oh. Ty, já jdu tady parkourovat přes postýlky. Kde jsi? Vůbec mě nezajímá, co tohle týpek říká prostě. Ty jsi úplně na druhé straně, jak já. No, protože tady parkuruju přes postýlky. Jo, teď jsem si všimla, že na těch zdech vlastně vůbec nejsou ty obrázky těch her. Takže to vůbec jako Squid Game jako není. Wow, tyjo, to byl takový jako... Já jsem se lekla. Taková lékačka. Já se bojím, že ty lidi fakt budou... Ty nějaký Matěj. Je, ono to ještě neskončilo taky. Tak já jdu ještě kempit. Jakej bubak Matěj. Bubák? Jo, bubak. Bubu. Bubu Matěj. Mě někdo chtěl zabít. A... Jak se vám třeba dostat do téhle postele? Pomoc. Ne, já jsem spadla. To je nějaká Maria. Ježiši! Kamu, to nevypadá dobře. Jdi pryč. Yes, já to přežila. Ježiš, ta týpka je úplně, to byla úplně jako, ta si zasloučí umřít. Já tam pak ještě dobíjel nějaký týpek. Tak jo. Jak nějaký stádo prostě. Ale škoda, že tady se nemůže pušovat, to jako bych brala víc.
Se mi nelíbí, že jsem jedna mezi posledními. To je dobrý, protože jako nikdo ti nebude skákat do cesty, víš. Já jsem poslední skoro. Hodně lidí spadlo dolů. Jo, jako já třeba. Ježiši. To prčic. U tebe už je skoro voda. Já vím. Dobrý. Ne! No, takže já jsem si umřela, viď? Oh. Já jsem umřela, no. Jak jsem umřela, tak my jsme si ještě zahráli dvě hry, abychom jakoby byli zase tam, kde jsem že jo umřela. Abychom mohli pokračovat v tom jakoby videu. Protože to chceme jako zase zahrát co nejvíc her a když umřu jako tak v blbý prostě části, kterou jsem dala předtím úplně na první pokus. Tak je to docela špatný, no ale tak jsme zase tady teda. A já vypadám jak noob. Já jsem mezi tím teda jakoby dala dokonce, jsem vyřezala. Já jsem vyřezala to... Ambrela. Deštník. Deštník jsem vyřezala a kolečko, jo. Jsem ale dobrý. Typek. Hele, víte, mou si vezmu... Jo, a jak můžete... Jak mě můžeš mlátit. Jo, ale já se mám takhle. Hele, tak... Lucko, ať tě netrefíš. Ty to máš teďka připravený svým bajzla hlavou, viď? Ne, ale Lucka, jak můžete vidět, pokud to vidíte, tak ona je noob prostě. Já nevím, co se jí s ní stalo, jo? Ona prostě najednou je noob prostě. Nevím. A to se může stát jenom mně. A co to je ten zvuk furt? Už mě nebaví. Je hrozně štve. Ne, typek, zadám pomoc, pojď ti dolů, rychle. Jo. Dobrý? Jo, dobrý. Už jsem normální. Ne, hele, teďka zkusím být jakoby... Prostě... Dva viny najednou. Neumřela jsem, ale už jsem normální. Lucka se teďka vybil tablet, na kterým hraje, no, takže ona bude asi trošku pozadu. Ale to dáš, Lucko, to bude dobrý. Nebo já jsem taky pozadu. Budem pozadu obě. Ježiš, já nevím, jestli jsem z toho dotkla, tak teďka už určitě. Já tam nejdu ani. Lucko, ale co když to? Ale ty tam musíš. I když já absolutně nevím, ale... Lucko, já doufám, že kvůli tobě zase neumřu, jako. Nebo neumřeme a nebudeme muset jako od znova. Už bych se na tebe docela vykašlala, jako. Bez urážky. Dobrý, tak víte co? Já vám na to kašlu, já skočím jinak. Yes! Dali jsme to! Yes! Jsme spolu! Jak to? Ne! Jak to? My jsme všichni umřeli. To bylo hodně rychlá smrt. Ach, takže se asi nezahrajeme ty skla, viď? Jejde. Oni, my jsme asi brali jenom my, ne oni. Jo, to je asi pravda, no. Jako je to možný, jo, že třeba nevěděli, co dělat. No. Já bych tedy jakoby, hele, byla jsi někdy v té úplně poslední hře? Ne, byla jsem jenom na těch sklech a tam jsem zkusila jít po zábradlí. Omylem jsem se. Tahle hra, tak mě hrozně moc bavila, takže vám ji fakt asi hodně doporučuji. A už se to rozjelo. No, já vám ji teda hodně doporučuji si ji zahrát, takže určitě neváhejte a napište mi, pokud jste dali i přes ty skla, tak... Co je ta poslední hra? Mě by to fakt zajímalo. Jsem se jakoby nejvíce dostala k těm sklám, škoda, že teďka ne. A asi bych jako podle mě nevyhrála Squid Game, no bohužel, nehodí. To je zajímavý feedback. Já doufám, že jste si video s námi užili. A určitě nezapomeňte dát like pro další videa s mojí ségrou. A nezapomeňte si dát odběr a nastavit si zvoneček. Aby vám neuniklo žádné nové video. A u dalšího videa ahoj! Ahoj!